Letošní akademie byla v režii dvou moderátorů. O pěveckou část se postarala školní kapela Peladores. Tradice pořádání akademie existuje už řadu let. Předtím bylo 29 ročníků neustále trvajících a tento letošní, 30. jubilejní, po dvouleté pauze opět potěší, dějme tomu, diváky v České Třebové. Zaplněné hlediště pobavil příběh z dílny žáku Primy. Já jako hlavní postava si lehnu a probudím se ve snu a zažívám v tom snu různé dobrodružství a vlastně mě probudí to, že na konci mě několik rytířů zabije a já se z té noční můry probudím. Jsme nejslabší na světě. Mě doma učili a máma mě říkala, že to je 100 letý věc se špatnou písně. Špatně. Ne, je to správně. Ne, je to špatně. Moje máma mě to učila. Ne, je to láska. Ne, je to mé. Stáže, ne, je to mé. Je to mé. Je to mé. Společně s Ondřejem si zahrala také jeho spolužačka Emma. Já hraju dvorníka a na závěr máme taneček na rozloučení a to jsme teda vymýšleli s jinou kámoškou, takže ještě tam jsem vepředu a jinak jsem dvorník. Sekunda se svou prezidentskou debatou upozornila na blížící se volbu hlavy státu. Čtvrtá C zas přinesla televizní show. Žáci tercie se snažili objasnit situaci ohledně snů. Do příprav se zapojila prakticky celá škola, čítající všech 12 tříd vyššího i nižšího gymnázia. Téma letošního ročníku bylo příběhy a sny, a i když jsou to pouze dvě slova, tak se zatím skrývalo neuvěřitelné množství umění a krásy, které studenti předvedli. Sexta si pro příchozí připravila trochu těžší příběh. Klasické akademie jsou většinou humorné nebo nějaké komedie, tak my jsme šli opačnou cestou a vymysleli jsme akademii na vážnější téma a vlastně promluvili jsme lidem do duše, aby se šli za svými sny. Vždycky jsem dělný sourozence. Zanechá stopu. Chtěla bych si uvědomit, že dvojka je dobrá. Do světa vědy diváky zavedla Kvarta. My jsme vymysleli představení na styl filmu Počátek a jde vlastně o to, že my s kamarádem jsme vlastně vědci, kteří vymyslí přístroj, který člověka dostane do snu. Mami, tebe jsem tak dlouho neviděl. Po přestávce program pokračoval vystoupením dalších 6 tříd gymnázia.